Sportu zdar a fotbalu zvlášť. Slunci prozářeném sportovním areálu tělovýchovné jednoty Slavoj Velké Pavlovice se očekává svátek Kopané. V příštích minutách se ochozy stadionu začnou plnit stovkami fotbalových fandů. Derby Slavoj Velké Pavlovice versus Celtic Bořetice je již tradičně sportovním lákadlem v kraji Modrých hor. Celtic posílil, Slavoj omladil. Náš tip na konečný výsledek – zasloužená plichta. No, tak Celtic je výborný a doufám, že dneska vyhraje. Pavlovský manšaft není špatně poskladaný, ale jsou to kluci, kteří jsou ještě mladí, musí ho dozrát. No a dnešní zápas se vyvíjí tak, jak jsem to předpokládal. No, hosté trošku posílili, mají tam mladý kluky, hrají na breaky, technicky jsou dobře, dali dva góle. Hrají zatím dobře, Bořetice. No. Celtic dneska 5. 5 dáme. Yeah!
do 16. Výborně, pojď! Běh, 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 bravo!